vím, že když já udělám něco takového, tak to bude chtít dělat trink. Výhodou tady té pozice je, že tady trošičku zvednu, on pojede frame, málo přesně tam. Vidíte, co se stane? Většinou každý je krátký, že nedostane tu ruku moc daleko. To znamená, dostanu na rameno a vy potřebujeme udělat jednu věc. Jak mě na tohle to má, potřebuji chytit svou bradou jeho zápěstí. Jo, to bude prvotní věc. Svou bradou jeho zápěstí. Když to mám, zacvaklý, držím si tady a musím vytáhnout svoji ruku, dostat si ho blíž. Ta, pro nás je teď důležitý, aby ta jeho ruka nešla líra to, jo? Takže pak si to budete zkoušet, když si to vyndáte. Jak vyndám ruku spod hlavy, chytnu si jeho loket a trochu si ho otevřu. Jak si ho otevřu, chytnu druhou ruku, zatlačím na zem, no, vidíte, že s obou stran mám chyceno, a jak mám zatlačený na zem, tak svým ramenem jdu k ruce a loktem mačím, no? Už se nepláce. On o tom nejde, jeho by bylo asi křup, nejdřív a pak bolest. Vrátím zpátky, prosím, kolem, takže celý setup je o tom, že já mám dobrou pozici a já ho navnadím. Dám mu prostor, jak tam dá, tak já si schovám zase, jo, catch. Jak jsem chytil, zatlačím ven, zachovám ruku, zavřu, chytnu loket, jo, a jak chytnu loket, vrátím zpátky k hlavě, abych tu ruku dostal do 90. Jo. Jak to mám, opřu u jeho žebra, přivřu si druhou, abych viděl, že neuteče, a jak jsem tady, zatlačím do země, zapřu se do noh a to, co dělám, je rameno dopředu. To? No. A tak, jak fixuju tu ruku, já nevím, jestli mi to jde naplácne nebo ne. Tak ne. To znamená, já když má tu ruku tady, já jsem měl tenhle frame. Jo? Teda jako moje kontrola byla chest to chest, takže vlastně máme hrudník na hrudník těsnej, jo? A brada těsná na rameni. To znamená, teď, kdyby se pokoušel o jakýkoliv způsob se tam dostat rukou, tak to prostě je nemožný a já spíš budu potom vyhledávat Amerikánu. To znamená, já mu musím něco nabídnout, ale nemůžu mu nabídnout, jo, to co se tady kluci jakkoliv potom pokoušeli, nemůžu mu nabídnout toho. V tohle chvíli já už nic nechytnu. Ale když zůstanu v téčku a nechám mu chytit moje rameno zhluboka, konec. Jo? Už budu muset tady dělat něco jiného. To, co mu nabízím, je, že já se sice oddaluju, tím ho začnu navnazovat, ale já se shiftuju nad něm. Tu chvíli, kdy tam strčí ruku, já mám čas si chytit zápisky, no, ještě jedno. No a já jsem tady, já se zvedám nahoru a jdu na něj, bom. A zase tu svůj bradu zpátky na rameno. Teď nemůže vydat nic. Držím rameno k sobě, chest to chest, jdu okolo, chytnu loket, začnu otvírat tahem. Jo? Tahem v hlavě, druhá ruka fixuje, aby nemohl tu ruku stáhnout zpět. A když tohle mám, tak začnu takhle zatížit tu ruku a začnu dávat svoje rameno dopředu. Teď obdobná situace, máme stejný začátek, s tím rozdílem, že já si dám loket, aby mi tu ruku nedal dolů, vyndám svoji druhou a půjdu jako kdyby na kimuru. Jo? Takže já vlastně posouvám na druhou stranu, shiftuju svoje boky a dostávám ruku sem. Zatím neřešíme, že by s tou rukou něco dělal a já svoji ruku dostávám dovnitř, omotávám kolem dokola a chytám zpátky ruku. Co z toho vznikne je, že jak to tady to mám, vracím se zpět do sideu, svojí rukou, jsem blízko jeho předloktí, jo? Nejsem vysoko, jsem blízko předloktí, dostávám ruku na zem a přitahuji zpátky k tělu. Co se stane je, že mu ta ruka takhle vyjede ven. Už do pozice za apis. Jak to tady to mám? Tak já vlastně začnu nabalovat se do toho. U Judy to je nemožný předstírek. No, to je výhoda pro Judy, že se s ním dá ukazovat a nemusím se bát, že ho zranit. Takže ještě jednou, outside, první věc. Já když začnu chytat zde, tak můžu vždycky dát loket na zem, no. Nebude nic. Jo, i kdybych tam tu ruku dostal a on ji přitlačil k zemi, konec, nedostanete nic. Takže já potřebuji si zajistit, že tu ruku neschovám, než si ji chytnu, takže já ji podložím. Teď, když bude tlačit ruku na zem, může do aleluje. No? Já si přehodím, vyměním pozici, abych mu na chvilku šprajcnul a podeberu, dám dlaň na jeho žebra. Svoji ruku dovnitř, dokola, chytnu na zem, přitáhnu k tělu a mám tady místo. Co s tím? Znamená, máme tohle, začali jsme
přechod po té naší v podstatě v rýsloku, kdy já zvednu svůj loket, abych tam dostal svůj ruku, udělám shift v jeho hlavě a jak to mám, tak se stane to důležitý pro nás. Když jste byli jenom takhle, tak vemte si, jak moc velkou má možnost jako kdyby útěku, to má, já musím mít hluboko a zalehlo, jo? To jeho ruku, svoji ruku zalehlo jeho ruku. A teď se může stát, že vás chytne. Jo? Takže najednou problém udělat, co s tím? Moje ruka, která je pod jeho žebrama, musí potom si vytočit takhle a já se na ní budu pokládat. Co znamená, já mám hluboko, dostanu je na jeho žebra, hluboko pod ní a jdu dopředu a vytáčím palec nahoru. Jo? Takže vlastně já jdu kupředu, palec nahoru a tím nutím tu ruku v podstatě povolovat v tom směru. Jo? Jo? Takže si to tady tu ruku na zasrnou a můžu chytit jeho ruky, protlačím jim dopředu, chytám svoji ruku, mám straight arm lock, totální. Kdybych mohl, kdybych chtěl krčit, tak budu pokračovat na... No, takže moje práce ještě není. Slide, kontrola, zvednu, aby mi neutekl, vyndám ruky, shiftnu base, dostanu ruku hluboko, svoji ruku pod, jak mám ruku pod, stavím, jdu dopředu, snažím si ho navenout, co nejvíc toho buku, aby mohl sundat jim ruku ze sebe. Teď pokračuju na straight arm lock, svoje hinge, má hotovo, může zachránit tím, že tu ruku pokrčí na druhou stranu, jak pokrčí na druhou stranu, zafixuju, vyměním svůj base, noha před hlavou, ruka v lokti, zvednu, točím.